Proto vám říkám, nemějte starost o svůj život ani o své tělo, co budete jíst a pít, co si oblečete. Není snad život víc než jídlo a tělo víc než oblečení? Podívejte se na ptáky na obloze. Nesejí, nesklízejí, neshromažďují do stodol, ale váš nebeský Otec je živý. Nejste snad vy pro něj mnohem dražší? Co pak si někdo z vás samými starostmi prodlouží život o jediný den? Pomyslete na polní lilie, jak rostou. Nepracují ani nepředou. Ale říkám vám, že ani Šalamoun ve vší své slávě nebyl oblečen jako jedna z nich. Nemějte tedy starosti. Neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Všechny tyto věci vyhledávají pohané. Ale váš nebeský Otec ví, že to potřebujete. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. A toto vše vám bude přidáno.